Ono tohle to třeba nevypadá, že je nějak extrémně rychlý, ale vemte si, kdybychom to měli dělat, kdybych to měl dělat já, tak ty dveře lakou třeba hodinu a týpek je a hotovo. Je první z týpek, který jsou další videa. Kolik je hodin? Správně, je 20.02, 22. července 2019 a dneska ještě nešlo druhý videjko. Jak je to možný, Vašku? No jednoduše, tuhle ta věc, tuhle to místo je prostě až moc pohodlný. Mohl bych si ustlat, ale dneska vás nechci ochudit o krásný content, takže se tematicky podíváme na nejrychlejší pracanty na světě. Po dlouhé době, snad se vám to bude opět líbit. Ahoj lidi, moje jméno je Strolex a mám za úkol tohle videjko se stříhat do 1 hodiny. Koukejte, kolik je hodin. A ještě mi to nepaslal. Čup teda to. A už jo. Dobře, 10 nastavování. Tohle videjko nebude mít 10 minut. Jako jedna z mála reakcí, sakra. Nebudeme mít na chleba děcka. Můžete dostahovat 3,2 GB. Nice, to jde. On tady povolal internet, jsem dodoval na chalupě v podstatě. Přebliby hodiny, nice. Jak říkám, internet tady mám trošku polejší, ale jo, už se to stahuje. Tak zatím plus. Já jsem tady vybral co nejlepší klipy, který jsem našel a jo, pohodlně se usaďte a jdeme se uspokojit nad tím, jak někdo dokáže makat fakt rychle, ok? Na rozdíl ode mě, ok. Každopádně, pokud se na to bude nechat like, pokud si chtěli vidět delší verzi a další videjko z těch pracantů, můžete nechat 300 lajků a my to natočíme co nejdřív. Každopádně jdeme na to, našel jsem tady prvního týpka, který je taky docela bloger a taky docela rychle pracuje. Koukejte na něj. OK, týpeček, brambora, sekáček, vy už víte, co s ním, vy tušíte možná, co s tím provede, OK? OK, nedří na plátky, docela pomalý plátky, kámo. Co teď? OK, jeden velký plátek, OK, what the fuck, jede hodně rychle, OK? Ale je tam jeden háček, který mě neskutečně zaujal. Vidíte to? On to naseká z jedné strany, jako to seká z druhé strany. Koukejte se na to, jak je to blázen. On ne, že by dělal nějaký lupínky nebo něco takového, nějaký chipsy. Ne, on dělá bramborovou harmoniku, kámo. Bramborová harmonika, nevím, jak to sakra udělal, ale prostě z jedné strany to nesmí, prostě z jedné strany to bylo nasekaný jinde, než z druhé strany. OK, jdeme dál, tu je ten týpek. Kámo, já bych třeba nedal ani tři za sebou bych nedal. Koukejte na to, jak přesný musí být. Nevím co to je, vypadá to, ale dobře, dal bych si to asi. Ukáže mi, co to je, neukáže, bohužel. OK, to je ten týpek mě zaujal tím, že ne, že by, jakože dělá to extrémně rychle, ale koukejte na to, jakým způsobem se podává talíře, kámo, to je neskutečný, ten týpek vpravo, jaký to jsem já prostě, koukejte, jak nestíhá ani nic, nestíhá vůbec nic ten vpravo týpek, vypadá docela podobně jako já, koukejte na to, ten vlevo od něj jede jako prase, tuhle ten, no dokonce kouká i do kamery a přitom pracuje, a tady prostě seká nějaký těsto, který se potom v tom oleji tady, nevím, smaží, vaří, krása. Ano, tohle to už jsme viděli, tohle to není vůbec bezpečný, OK? To není vůbec bezpečný tohleto. OK, tuhle ta typka očividně má docela zkušenost v zakládání nějakých rychlejch party, protože, že jo, lidi potřebují na něčem sedět, koukejte na to, jak rychle vytáhla všechny židle a už se má kde sedět a už může být nějaká party. No teda, ty židle jakoby nestojí, ale to už je v pohodě. OK, týpek lakuje nějaký dveře, co to je? OK, ono tuhle to třeba nevypadá, že je nějak extrémně rychlý, ale vemte si, kdybych to měl dělat já, tak ty dveře lakují třeba hodinu a týpek a hotovo. Vystaráno, OK. Takhle se dělají kalhoty. Ukáž? Kamo, to je nebezpečný hrozně. Vemte si, kdyby náhodou dal prostě trochu mimo ruku. Ne, nebudem se ani představovat. OK, týpeček co dělá? On leští nějaký rajče, ne, on seká to rajče. Ale jakým způsobem? Vtf, co dělá? O můj bože. A víte, jak je obvázaný chudák? On se musel trochu jakože minout. Vemte si, jak ostrý má ten nůž. OK, takhle jsem taky jednou brigádničil, já jsem skládal cihly někam, ale bohužel jsem nebyl takhle rychle, koukejte na to. Já jsem dával vždycky cihly po jednej a nebylo to ani takhle přesný, Ježíši Kriste, to je frajer, jak to zašláp, vtf, to je profík, fakt že jo? Kámo, OK, mistr ve skládání. OK, samozřejmě tady dneska nesmí chybět nějaký meloun, nějaká práce s melounem, koukejte na to, rozsekl ho vejpůl, tak je obrovský meloun. Fakt jakože obrovský. Říkáte si, sakra, jak dlouho musím počkat, než si budu moc dát kousek toho melounu. Kámo, dej tomu pár vteřin, OK, koukej na to. Už to je na nějaký hezký slices, na nějaký měsíčky a teďko jediný, co udělá, je tohle. Kámo, cash bych to uměl. Víte to? A hotovo, na kostičky. Ono ještě rozsekne takhle vejpůl, takhle ho tady nalajnuje a potom ho až teprve úplně přesně, jí to tam skoro nic nezbyde. Ježíši mňam, vypadá úplně krásně. Tohle fakt vypadá úplně krásně. Prosím. Proč nemůže být takhle dobrý v sekání melounu? Koukejte na to a během minuty je celý ten obrovský meloun nasekaný na kostičky v té bedně. Wow, prostě wow. OK, další ovoce, protože to vím, že máte rádi, ještě se na nějaký podíváme. Tohle je jabko, týpek loupe jabko a ne nějakou škrabkou nebo tak, ale prostě nožem.
Vidíte to? Takhle obrovským nožem. Prostě to je skoro meč normálně. Úplně v pohodě, kámo, mňam, ale dal bych si. Jakoby loupat jabko není úplně nejlepší, protože tam máte nejvíc vitaminů v té šrubce, že jo, ale někdy to chutná prostě líp, nebo někdy to potřebujete loupat. A tohle je velice zajímavá cesta, jak to udělat. A docela rozrychlát, jo. Wow, OK. Naseká to jabko, nebo kousne si, prosím. Kousni si. Když si kousne, tak by byl uspokojen velice. No a nevadí. OK, další styl melounu. Ukáž, je lepší než ten minulej. Ukáž? O můj bože. OK, tuhle ten ho nenaseká na kostičky, ale i tak ho naseká mega pěkně a mega rychle. Wow. Ale toho vyhodil hodně. Tuhle ten toho vyhodil hodně, sorry bro. OK, tady má týpek nějaký přístroj na ananas. Ananas je hrozná bolest toho, jakože celkově loupat a nějak si ho potom dát. Tak uvidíme, jak se s tím popere. Ukáž? OK, nějak se mu to zasekává, tak uvidíme, jestli to bude rychlý nebo nebude. OK, už má oloupanej a teďko má tam ale takový ty dírky, že jo. Ukáž, jak se s tím popere. Má nožík nějaký? Ukáž, má nějaký další přístroj. Wow, ne, tak tohle je luxusní, to potřebuju. Potřebujeme všichni, co si dáváme ananas v létě. Funguje úplně krásně tu ten žlábek. Jakoby hodně ananasů asi přijde na zmar, ale furt lepší, jak to jíst s těma tečkama. Krása. OK, pokud jste si někdy říkali, jak to vypadá prostě v nějaké velké výrobně, na nějakých velkých kuchyních, třeba u vás ve škole, tak takhle třeba se můžou dělat nějaký těsta pro vás. Koukujte na to, ten týpek je extrémně rychlej. Kolik toho má před sebou a jak rychle to zdělá? Frajer. A to prostě jsou přesný ty kolečka. Je prostě dobrý, koukujte na to. Jak to odtrhává to těsto, ne? To je prostě týpek, který celý život, víceméně podle mě, dělá tuhleto. Celý život praxe. Vyústí potom v takovouhle skill. To je skvělý, koukejte na to, už to má hotový. Blázen. OK, další týpek něco krájí. Co to je tohleto? To je cibule nějaká obrovská? Vypadá to jak cibule, trochu. Kao, tuhle to jsem prostě nikdy nepochopil, to rychlý krájení. Jen si ten nůž je prostě extrémně ostrý, všechno možný. A on s tím zachází, jak kdyby to prostě byla jeho ruka víceméně. Tak tuhle to, kámo, to co je za obrovskou mačetu zase? A on tu mačetu používá na sekání rajčete. To chci vidět, kámo, ukaž mi to. Ukaž. Bere nový rajče? OK, wow. Na plátky, na drti znova, pane bože, koukujte na to. Nevím k čemu to dělá, nevím k čemu takhle seká to rajče, ale hej, já nejsem sakra v restauraci, ale vypadá to fakt jakože luxusně. Koukujte na to obrovský jdeme pryč, vypadá nebezpečně. OK, tohle je nejlepší, tohle jste pravděpodobně viděli někdy v životě. Tuhle ty frajeři v Indii, u kterých si dáte zmrzku a oni vás totálně poprankujou. Totální prank zmrzlinou, koukujte na to. Kornout? Nic, nebude zmrzlina tady. A počkej, dej mi kornout zpátky. A co, kde je kornout? O, zmizel. Zmrzlina, tady, tak zpátky, a je. Nemáš zmrzku, ale máš kornout. Já nemáš ani kornout, ani zmrzku. Mě mi zajímalo, kolik kornoutů na zmarnouke přijde. OK, škoda, že mu upadl. Znova, mimo, tak co ale? Chceš zmrzku nebo nechceš? Musíš si ji chytit, jestli chceš zmrzku. Tak, za odměnu dostane větší zmrzlinu. Koukujte na to, jak si ho prankuje. Kámo, chtěl bych tohle to umět. Kámo, co dělá? Ježíši Kriste. Ach bože, jak ho tam poprankoval hrozně moc, ten byl skvělej. OK, tu ten týpek dělá nějaký formičky z těsta, extrémně rychle. Hej, to bych si dal, tu vypadá dobře, vypadá strašně dobře, ježiši, mňam, myslím, že to bude taky drahý pěkně, ale ambuj bože. OK, tohle je třeba místo, kdybych jakoby rychlý pracování moc neocenil. Koukujte na to, ten týpek, normálně mu dělá účes a koukujte, co udělá s tou mašinkou, sledujte to, jako 100% ví, co dělá, ale koukujte na to. Tohle není zrychlený. On to dělá takhle rychle prostě v reálu. To není zrychlený, on prostě jenom takhle rychle s tím zachází. Slyšíte podle toho zvuku, to slyšíte. Wow, ale jako vypadá to mega pěkně. Ten účes se mu jakože asi povedl. Jako já bych ho třeba nechtěl, ale chápeme se. O můj bože, tak tohle jsou obrovský nudle. To jsou jakože nudle. Wow. Kámo, pro kolik lidí to dělá pro celou vesnici, ne? To jsou strašný jídla. OK, co je tohle? To je nějaký kalíšek. OK, a týpek jde flexit s tím jak. OK, drcený zelí. Vypadá to docela vtipně, ale očividně to funguje. A týpek se tomu směje, to musí být zábava, upřímně to musí být zábava. OK, tady máte demoliční chatu, která to prostě dělá ručně, společně. Tady je chytrý, že týpek mu to tlačí na druhou stranu. Krása. OK, a jako poslední dneska se podíváme na to, jak se staví chodník, OK? To je hrozně uspokojivý, jak to tam zapadá přesně. To je extrémně rychlý. Vemte si, že za hodinu, ten týpek má za hodinu udělaný chodník víceméně. S touhletou rychlostí máte chodník před brákem hotový, za hoďku ani ne. Wow. A prostě funkční, normálně, v pohodě. OK. A jako bonus dneska máme tuhleto, což jsem dlouho nevěděl, co to za kraje. Teďko do komentářů můžete zkusit si tipnout a tipnout si, co to je. Do komentářů napište, co si myslíte, že tu ten klip je. Já vám to prozradím samozřejmě. Koukejte na to, takhle točil obrovským nějakým kolem. Tuhletím stěračem to sbíral. A to, co to je, můžete poznat podle toho vlevo, můžete poznat, co to trošku je. Je to prostě těsto.
Pokud jsem to pochopil správně a našel na internetu správně, tak takhle oni udělali těsto, ono jenom takhle se sbíral víceméně. A pak ho trefí teda na ten tác. Koukejte na to. Úplně přesně, precizně ho tam všechno trefil. Všechno těsto je tam, kde má být. OK, já myslím, že pro dnešní videjko by to mohlo být všechno. Trochu kratší, ale mám tady ještě hodně kontentu, který vám můžu ukázat. Každopádně záleží na vás. Pokud byste chtěli pokračování nejrychlejších procentů na světě, můžete nechat like, jak jsem říkal, protože je 30 lajků, začneme z toho pokračování co nejdřív. Tak tady všechno bude na kanále, pokud ještě nemáte plán tlačítko odebírat a vám nic neuteklo. Tak tady video můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, se společně a říct si, že sakra jsou dobrý společně. OK, já teď běžím na Twitch TV Vlog Cancer streamovat každý den 8 hodin, lolko, budu se nás moc těšit, když přijdete 18 plus content. OK, každý den, každopádně. Ještě jednou moc krát děkuju, že se dívali na brzo, za pár hodin o další velikáce, já se budu potěšit, mě to s ním krásně a na sklep!